Vidí někdy nějakou sochu? Ale ono to nespadne, jo? Holky, kam jdete? A krásný podstavec. Zase nemluvte o nesmyslech, zásadní otázka. Vidí někdo sochu? Jo. Jo, dobrý. Děláme tady na ten základ. No, to není to bude na jiné. Na jiný. To zase je nějaký boční, to znamená, že to je hlavní. Jo. Všichni vidíme sochu, že? A já už vidím nohy. Koňa. Koňa, chlapa, ne? Jo. Zamaváme. My jsme přímo u otvírání. Aspoň zajímají výstí. Jak pár, žádný pár. A jo. Chtěli bych mohl vést kurz na schování, jo? Příklad, jak prostě něco tady je, jo? Že se nikdo nespatří, Měsícká sucho. už je vidět. Tak, přátelé, jak se jmenuje? Je to? Place de Vosges, jedna z skvělých perel renesančního urbanismu pařížského. Který to bylo umísto. Že? 13. si nechal postavit sochu a 14. nechal vysázet ty stromy. Pojďte na tím. Ať ho nezastínuje někdo jiný. Se nechají porůstat tady popinaskama a můžem to tady... Pomsta je zelená. Moje pomsta je zelená, bursík. Je to vždycky říkal ten, ne, jak u nás učil tu zeleň, kolega Culek, jak jsme se hádali na schodech španělských, říkal, města jsou vředy na tváři země, jo, a děcka říkali, hovno. No, jakože, rozumíte, musíte v debatě zaujmout správné stanovisko. Jo, když někdo řekne svinárnu, musíte reagovat tím stejnou svinárnou, jo. Ne, vést slušnou debatu. Kurňa, proč se všichni lidi do těch měst nastěhovali? Městského obyvatelstva už je kolik? 80% na celém světě? A pořád to stoupá. Tak lidi jsou asi blbý, jako jo. Proč nejsou kurňa na stromě? Daddy. Proč nejsou kurňa houští? Daddy. Proč lezou do těch měst, bylové, když tam To někoho jiného. prask, jo, bordel, prostě Tak kriminalita. Pavka. Zamává. Tak, to je to přečtemu Place de Vosges. Práce. Zábava. Peníze? Že by to byly peníze? Tak, nacházíme se ve čtvrti, která se jmenuje Marais. Marais. No a pozor, a co znamená Marais? To je ten herec. Ne, Marais znamená bahno. A tady máme další spojitost s Brnem, jo, část lidí z Brna. Marais, bahno, Brno, bahno, jo, protože Brn, že? Z jakého slova etymologicky pochází název Brno? Nikoli slovo. To jsou všechno pomluvy. To jsou pomluvy. Skutečná průkaz jako etymologický rozbor jasně říká, že Brn je bahno. Jo? Samozřejmě Brn je bahno. Tak a teď pozor, ne, je to fakt tak, jo, říkalo se Brunen, nebo prostě tak dále, to není vůbec pravda, žádný brod, žádný pramen, je to prostě mé bahno, jo. Čili
Starobahno. Ano, už za to táče se říkal Starobahno a oni to věděli, ty studenti, jo, kteří chodí těch hospod, že prostě Starobrno, Starobahno. A tady Mare Bahno, chápete, jo, čili v podstatě tady vidíte, jak je to blízké nám, jo, ty bahenní organismy, prostě. Tak teď se podíváme tady na Mare a na platě vod. To je taková ta červenohnědá barva. Tady. Hej, blízký. Bude se promítat na plátně, takže dávej bacha, jo. Mare je pravděpodobně nejuchvatnější čtvrt v 17. století sídlo královské rodiny. V období Velké francouzské revoluce byla nemilosrdně ponechána na pospas lidem a před záchranou v 60. letech 20. století se z ní stala architektonická pustina. Co nemají, kdo to psal, jo? Citlivě provedené renovace vdechla čtvrtní nový život. V elegantních palácích sídlí několik muzeí. Budovy oživily a čtvrt Mare nový